Město Sokolov zavádí zcela novou službu. Bezplatně pro nájemníky a výhodně pro celé okolí. Jedná se o roli domovníků. My to bereme jako další bezpečnostní prvek, jako další službu občanům v ohledu předcházení protiprávním jednáním. Je to teda prevence kriminality. Bereme to i jako určitou škálu služeb pro občany. My jsme o to usilovali, už je to asi zpátky 10 let, že bychom chtěli vytvořit vzorový takzvaný bezpečný dům, kde by vznikly recepce tohoto typu, co se nám podařilo teď z dotačního titulu. Jaký je základní smysl toho zřídit novou službu domovníka? Celý projekt je koncipován tak, že jde vysloveně o prevenci, jde o posílení pocitu bezpečí nejenom v samotném domě, ale i v okolí domu, a to z několika možných úhlů, jak už třeba obtěžování těch lidí v domech některými lidmi kolem, ale vlastně i v rámci poskytování jakési možné první pomoci, protože může dojít i k nějaké nešťastné události v okolí toho objektu a pak všichni budou vědět, že právě v tomto objektu sídlí někdo, kdo má okamžité spojení a umí poskytnout i základní pomoc. Protože jde o projekt, jaké jsou jeho základní parametry a také finanční náklady? Projekt je financován za pomoci operačního programu Zaměstnanost Plus z výzvy, která byla cílena přímo na prevenci kriminality, to znamená možnost podpory asistentů a domovníků preventistů. V Sokolově jsou dva projekty, jeden projekt je pro asistenty a tento pro domovníky bude trvat 3 roky a financován je ve výši téměř 15 milionů korun po celou dobu projektu a spoluúčast města a naše náklady jsou 10%. Domy, ve kterých byla zřízena nová služba domovník, patří pod správu Sokolovské bytové. Co bylo třeba připravit právě proto, aby služba byla realizována? Jako první bylo potřeba vytipovat vhodné prostory. Nahoře v věžovém domě na sídlišti to bylo poměrně jasné. Tam jsme tento prostor měli vytipovaný už delší dobu. Tady na Vítězné to bylo trošku složitější. Objekt je mnohem komplikovanější, má více vstupů a samozřejmě musíme mít na mysli i normy. Nakonec jsme tedy zvolili cestu, že jsme vybudovali zcela novou vrátnici ve vestibulu tady toho domu. A podstatné je, jak se na svoji roli těší samotní domovníci. Můžou očekávat jakoukoliv pomoc, prostě přijdou, budou třeba si zamouknou dveře, že jo, můžeme jim s tím pomoct, koukoliv jinou pomoc taky, že jo, jak zdravotní stránce, a hlavně tady jde taky o to zvýšení bezpečí. A chceme to 3 roky vyzkoušet a uvidíme. My jsme s nájemníky těch jednotlivých domů, těch dvou domů hovořili a de facto ten projekt budeme modelovat společně. Ze Sokolova pro MVTV David Petřík.